V podcastu Zacykleno otevíráme témata spojená s životním prostředím a přinášíme další pohled, často odlišný od toho takzvaně mainstreamového nebo mediálně převažujícího. Do dnešního podcastu jsem si pozvala kolegu z Veolie Pavla Míčku. Ahoj, Pavle. Srdečně zdravím. A to proto, abychom se společně zamysleli nad úlohou velkých firem v ochraně klimatu. Já jsem Kateřina Kodadová a u poslechu vás srdečně vítám. Pavle, ty jsi na konferenci, na které jsme se potkali společně, pořádali Česká asociace oběhového hospodářství a jmenovala se Vyšší energetická a materiálová bezpečnost, tak si prezentoval zjednodušeně řečeno, že svět se evidentně otepluje, hladina oceánů evidentně stoupá a evidentně se zvyšuje koncentrace CO2 v atmosféře. Také si tam prezentoval různé pohledy na to, kde ty se nacházíš na škále, jak ty je nazýváš, od popíračů klimatické změny po lepiče, kteří se lepí k silnici, aby zabránili dopravě. Tak děkuji hned na úvod za takovou otázku na tělo. V každém případě k těm číslům prostě každý rozumný člověk musí uznat bez ohledu na to, jakou čte analýzu a k jakým se dostane datům, že znečištění planety probíhá, že je to způsobeno lidskou činností a že to je negativní a neudržitelné. Já jsem se hodně inspiroval, my jsme byli před 2 lety na konferenci, kde vystupoval francouzský sociolog a klimatolog François Gemène. A ten říkal, je příliš brzo na to říkat, že je příliš pozdě. A na tu otázku tedy, kde já se nacházím, tak aniž by to bylo populistické, tak já se vidím někde ve středu. Nejsem úplný radikální zastánce agresivních řešení, které musí nastat okamžitě. Na druhou stranu jednoznačně s danou situací musíme něco dělat. A pak, když se bavíme o tématu Green Dealu, který je dneska hodně skloňován, tak já jsem jednoznačně pro, aby jsme postupovali touto filozofií, nicméně ten Green Deal trošičku upravili do reality života a pak, když se nám z něj povede udělat Real Deal, tak i já, i myslím si, že mnoho lidí, kteří smýšlí stejně jako já, na té ose od popíračů k lepičům někde v prostředku se určitě rádo zapojí a budeme ty věci posouvat dopředu. Ty jsi ve Veolii, to jsem neřekla, ředitelem pro ekologickou transformaci. Co tahle tvoje funkce obnáší a hned mě napadá, co by mohlo zaznít zvenku. Nejsou tady ty funkce a tady ty aktivity firem často spíš projevem greenwashingu? No, tak mně se velice těžko hovoří o jiných firmách. Neříkám, že někdy to může být trošičku marketingový tah. Nicméně, co se týče Veolie, tak tady to dává veliký smysl. Veolie, jejím smyslem činnosti je vlastně ekologická transformace. Těch deklarací, co v rámci ekologické transformace a našeho smyslu činnosti máme dělat, je mnoho. My jsme si u nás v České republice to trošku zjednodušili, ale dovol mi, abych uvedl tu větu jednu, která podle mého vystihuje vše. Ta věta říká, že s respektem k planetě přinášíme inovace a služby v oblastech, kde působíme a tím vlastně přispíváme k záchraně zdrojů pro budoucí generace. Proč si to dovolujeme tvrdit? To je definice ekologické transformace. To je definice ekologické transformace, tak jak ji vnímáme my, s tím, že se vracím k tomu, že my vlastně jako Veolia podnikáme ve 3 oblastech, v energetice, ve vodárenství a v oblasti odpadů. A už to samo o sobě jednoznačně naznačuje, že se té ekologie dotýkáme vlastně v denním biznesu. Nejenom, že se jí nevyhneme, ale že vlastně v ní působíme prakticky denně. A tudíž hovořit o tom, že je to u nás jenom greenwashing, určitě není na místě. To bylo přísný. Asi tak. V každém případě ty naše aktivity denního života k tomu směřují a vzhledem k tomu, že se musíme vyvíjet a musíme ty věci transformovat, tak už snad tohle všechno dalo nápovědu, že mít ředitele pro ekologickou transformaci smysl dává.
Ještě mi řekni, co konkrétně ta tvoje funkce obnáší. Tak já nevím, jestli už jsme to řekli, ale já působím na úrovni vedení zóny střední a východní Evropy u nás ve Velli, což mimochodem zahrnuje asi 14 zemí, ne asi, zahrnuje to 14 zemí. Jsou to země rozličné, od Německa přes střední Evropu, Polsko, Česko, Slovensko, ale jdeme až do zemí typu Arménie a Uzbekistán, takže ta problematika je velmi široká. A konkrétně my na úrovni zóny nejsme exekutivní management. Veškerá rozhodnutí a řízení těch jednotlivých zemí přísluší lokálnímu managementu. U nás na úrovni zóny my koordinujeme a strategicky řídíme ty jednotlivé země, a to ať už vertikálně, anebo horizontálně. Co si pod tím představit? V rámci toho vertikálního samozřejmě ředitelství celé Veolie zadává strategii, zadává cíle, zadává plány a my je transformujeme, aby je ty business unit přizpůsobili těm lokálním podmínkám a mohli na nich pracovat. Za mě poměrně důležitější část je ta horizontální. Tady bych zmínil, že my v podstatě organizujeme skupiny odborníků, kteří řeší dané problematiky nebo se zaměřují na konkrétní projekty, tak, aby jsme mohli využít těch rozličností a know-how a zkušeností v jednotlivých zemích a jít dále dopředu. Zmínil bych konkrétně, že pracujeme takovou metodou, kterou nazýváme anglicky copy a adapt. To znamená skopíruj a přizpůsob. Tam, kde se cosi povedlo, projekt nebo i myšlenka implementovaná, tak se snažíme ji jednoduše popsat a prostřednictvím sítě těch odborníků rozšířit i v jiných zemích, tak aby z toho profitovala celá skupina. Uh-huh. Ti odborníci jsou tedy technici převážně? Ti odborníci jsou převážně technici, nicméně nejsou to jenom technici, i když k provozním pracovníkům můžeme říct taky, že to jsou technici, ale zabýváme se i oblastmi typu asset management, typu finance, typu potřebujeme zlepšit znalosti lidí, protože ekologická transformace přináší nové výzvy z hlediska znalostí a tudíž i oblast lidských zdrojů a tréninků nebo školení je určitě zajímavá, aby jsme si tyhle věci sdíleli, takže nedá se říct, že to je jenom technická oblast. Můžeme uvést nějaký příklad? Už se někde něco podařilo dobře skopírovat a zadaptovat? Já bych možná nehovořil o jednom jediném příkladu, ale teďko jsme zrovna v momentě, kdy do konce letošního roku budeme vydávat takový playbook, který shrnuje novinky a technologie, která používáme v naší zóně pro takzvanou Green DHN. Co to znamená? Je to zelený systém rozvodu tepla. A tam se zabýváme, popisujeme elektrokotle, popisujeme velké zásobníky tepla, popisujeme malé biomasové zdroje a tak dále. Takže to je konkrétní příklad, který teďko budeme sdílet a budeme ho moci společně využívat. Když se ještě vrátíme k číslům, tak Evropská unie se do roku 2030 zavázala ke snížení emisí skleníkových plynů o alespoň 55% oproti roku 1990 a do roku 2050 chce být Evropská unie dokonce klimaticky neutrální. Má Veolia nějaká takováhle čísla, nějaké takovéhle závazky konkrétní a vztahují se k těm evropským číslům? Veolia tato čísla má a jednoznačně se k ním vztahují. Já bych jenom na úvod připomněl určitou dynamiku toho procesu stanování těch cílů. Vlastně první konference, kterou pořádalo OSN na téma klimatu, byla v roce 1992 a tady byly přijaty obecné deklarace, že se budeme klimatem jako společně zabývat. A v roce 1997 vzniknul Kjótský protokol, který vlastně pro určité země vymezoval, že bychom se měli soustředit na snížení emisí CO2. To bylo v roce 1997. V roce 2015, čili téměř po 20 letech, teprve vlastně Pařížská konference nebo Pařížská dohoda stanovila, že bychom měli emise CO2 snížit o 40%. A teď si vezměme, že v roce 2021 již Evropská komise zvýšila tento cíl na 55%.
Proč to jenom říkám? Tady je vidět ta dynamika. A když jsme na začátku hovořili o tom, že to životní prostředí se zhoršuje, například i vlastně v roce 2023 emise CO2 stoupnou dvojnásobně za posledních asi 20 let, tak tady je vidět, že i ta reakce toho společenství a té společnosti na to je adekvátní. Ke konkrétním závazkům Veolie. Veolia má naprosto jednoznačný závazek odejít od uhlí do roku 2030. Ono se to v perspektivě dnešního světa zdá jako prakticky nezbytné a jednoduché, ale vezměme si, že tento závazek vznikl už před několika lety. My jsme v naší zóně, zvláště v České republice, v Německu, v Polsku, vyráběli teplo a elektřinu převážně z uhlí a už jenom kulturní změna v myšlení našich kolegů, že uhlí tady není na věky, stála hodně úsilí. Takže ten cíl není určitě malý, jenom už teďko možná zmíním, že my v naší zóně produkujeme zhruba 10 milionů tun CO2 ročně a odchodem od uhlí snížíme tohle množství zhruba o 40%. Druhý cíl, který právě reaguje na ten dynamický vývoj v oblasti zvyšování závazků ke snižování emisí CO2, je, že momentálně pracujeme na strategickém plánu pro roky 2024 až 2027 a ten plán musí mít taková opatření, které zajistí spolehlivou základnu pro to, aby jsme se mohli přihlásit k vyšším cílům, například, že v roce 2032 bychom snížili emise CO2 o 50%. Já bych jenom uvést na pravou míru, teď jsem si uvědomil, že jsem před chvílí řekl, že k té dynamice stoupání emisí CO2, tak správný údaj je, že se emise zvýšily dvakrát před více než 40 let. Myslím si, že jsem řekl před 20 lety. Takže je to v roce 2023 zhruba 37 miliard tun oxidu uhličitého a je to tedy dvakrát více než před 40 lety. No a kolik nás to bude stát? Protože tady potom se nabízí úplně jednoznačně ta otázka, jestli ty ekologické projekty se musí vyplatit, protože akcionáři chtějí vidět výsledky. Na druhou stranu jsou tady tyhle závazky. Jak se s tím Veolie pere a popere? My jsme zahájili odchod od uhlí v České republice v roce 2018 a máme spočítáno, že plný odchod od uhlí do toho roku 2030, který už jsem zmiňoval, nás bude stát zhruba 30 miliard korun. Určitě to není málo, nicméně my jsme si plně vědomi toho, že se všechno nedá přepočítávat pouze na peníze. Ten závazek k tomu, aby jsme snižovali emise, je, jak už jsme od začátku říkali, naprosto nezbytností k tomu, aby jsme udrželi ten náš vývoj. Tady bych chtěl jenom zmínit, že já jsem četl nějakou studii od firmy McKinsey, která říká, že mezi roky 2022 až 2030 se celosvětově by mělo vynaložit zhruba 600 miliard dolarů na ekologickou transformaci. Já si tady kladu otázku, jednak teda, jak to bylo spočítáno, ale hlavně, jestli to není ten zase greenwashing, protože pracujeme projektově, to znamená, že ty projekty se musí nějakým způsobem připravit, musí se připravit povolovací řízení nebo schvalovací řízení, musí se ten projekt zrealizovat, takže první věc je otázka času, jestli jsme vůbec schopni to zrealizovat. A druhá věc je otázka kapacit, protože ta dynamika, která se dneska požaduje, na druhou stranu ekologičtí aktivisté říkají, firmy akorát škodí a nemělo by se vyrábět a nemělo by se produkovat, tak aby ty kapacity tady byly, tak musíme plánovat a musíme vědět, o čem mluvíme. Ty povolovací procesy jsou asi velká bolest. I na té konferenci, kterou jsme zmiňovali na začátku, to zaznělo jako takový message státní správě, aby v tomhle směru pomohla. Je to otázka jenom České republiky, nebo třeba jinde ty povolovací procesy se zkrátily? Nemáš informace?
Tak zaprvé my v České republice si mnohdy myslíme, že jsme středem světa, že všechno se děje jinde, tak jak se děje v České republice. Nemám úplně konkrétní příklady, ale napadá mě jedna reakce. My jsme například, jak už jsem zmínil, momentálně přítomni v Uzbekistánu. A Uzbekistán je středoasijská země, považujeme ji tady z perspektivy Prahy nebo střední Evropy za nějaký dálný východ někde v poušti, ale jenom pro zajímavost, tam za 2 roky vyrostlo jedna část, celá městská, která zahrnuje infrastrukturu, zahrnuje obytné komplexy, zahrnuje parky, zahrnuje hotely, takže neznám konkrétní detaily, jak si ty povolovací řízení vyvíjí, ale jenom když chci říct, tak zase to dá zrealizovat, tak mám takový dojem, že se to jinde dá dělat i rychleji. A že těch 600 miliard dolarů se utratit dá. Pakliže k tomu přistoupíme pragmaticky a budeme diverzifikovat, tak určitě ano. Ty už to, Pavle, naznačil, ale můžeme ještě zopakovat, jaká je podle tebe role velkých firm právě v otázkách klimatické změny a možná ideálně uvést to na nějakých konkrétních příkladech. Tak to je nádherná otázka, protože zvláště v médiích se setkáváme s různými prohlášeními, a to zvláště politiků. Ti politici mají jistě velkou moc. Mají velkou moc v oblasti legislativy, mají velkou moc v ovlivňování veřejného mínění. Já už dopředu řeknu, že naší strategií je hledat společná řešení a ne se vzájemně osočovat. To samé platí o ekologické aktivisty. My nejsme jejich nepřátelé. Oni to tak v mnoha případech deklarují, ale my skutečně chceme ty věci posouvat a můžeme je posouvat. Já jenom bych velmi nerad, aby jsme prostě sklouzávali k populismu. Já si tady neodpustím, aktuálně probíhá v Dubaji konference klimatická COP28 a když jsem poslouchal pana generálního tajemníka OSN na úvod, který řekl, že je jednoznačně proto, aby se s okamžitou platností zamezilo využívání všech fosilních paliv, tak si říkám, jestli ty politici domýšlejí to, co říkají. Protože když jenom si vemu, že na této konferenci je zhruba 100 000 účastníků, což teda samozřejmě z hlediska udržitelnosti je další otázka, jestli je dobré létat přes celý svět 100 000 lidí, aby letělo někam a jednalo o klimatu. Tak jenom se vracím k tému prohlášení pana Guterrese a zeptal bych se ho v tenhle moment, jak teda zajistí, aby se ti účastníci dostali domů. Takže to jsou ty populismy a tady třeba vidíme, k čemu to vede. Vede to k tomu, že v Německu, kde zelení jsou ve vládě, ale výrazně ztrácejí podporu voličů a není to tím, že by Němci změnili názory, ale je to tím, že slíbili nerealizovatelné a v nerealizovatelném čase. A to je špatně. My jako firmy to cítíme, že je to špatně, my to chceme posouvat a chceme jít dopředu. A k těm konkrétním příkladům. Ty ses mě ptala, kolik bude dekarbonizace stát. Já jsem zmínil Českou republiku odchod od uhlí. Tady řeknu, že jednoznačně naše zóna má ten odchod od uhlí založen na kombinaci 3 základních přístupů, který kombinujeme. Je to využití biomasy, ale udržitelné biomasy. Dále je to využití takzvaných RDF, neboli tuhých alternativních paliv, to znamená vlastně veme se odpad, ať už komunální nebo průmyslový, z něj se vytřídí to, co materiálně lze využít a to se recykluje a využije a ten zbytek využijeme pro energetické využití, to znamená v našich zařízeních, kde z něj vyrobíme teplo a nejlépe v kogeneraci teplo a elektřinu. Třetím složkou té palivové základny je dneska zemní plyn. S tím, že ta naše zařízení už jsou připravena do budoucnosti na ty vyšší cíle totální dekarbonizace, že můžeme využívat i nízkoemisní nebo bezemisní plyny typu vodík nebo bioplyn. Nicméně v těch objemech, které dneska potřebujeme zásobit to obyvatelstvo tím teplem zvláště, tak ničím jiným se to nahradit nedá. Tady jenom mě napadá krátká vsuvka, v mnoha případech se slyším, že se to vyřeší decentralizací.
nevyřeší se to decentralizací, protože dneska si vezměme, co se děje, jaká vznikla panika na trhu a v médiích, že se zvyšuje regulovaná složka ceny elektrické energie. Ale proč se zvyšuje? Protože ten systém musí se adaptovat na to, že do něj přibývají fotovoltaické panely, tepelná čerpadla a musí vyrovnávat ty nerovnosti, ať už v průběhu roku nebo v průběhu dne. A kdybychom se zbavili všech těch velkých zdrojů, tak nejenom náklady, ale vůbec technická realizace toho vyrovnání neexistuje. Takže proto my říkáme, jdeme cestou decentralizace, ale zároveň zachovejme centrální zdroje tam, kde jsou, ty ekologicky transformujeme a ten mix těch 3 základních paliv dneska jsem řekl. Ale my jdeme jednoznačně dál. A pro tu nejenom fázi odchodu od uhlí, ale i vlastně s výhledem na tu další potřebu celkové neutrální karbonizace nebo dekarbonizace, tak bavíme se o tepelných čerpadlech. Tepelná čerpadla nejenom jsou klasická, ale my se nebavíme o malých tepelných čerpadlech v řádu kilowatů nebo desítek kilowatů, ale v řádech desítek megawatů. V současné době připravujeme v Polsku projekt na instalaci tepelného čerpadla 32 MW. Druhým příkladem tepelných čerpadel, a tady se dostávám k další veliké výhodě teorie, že vlastně může využívat synergie mezi jednotlivými těmi business lineami. Připomínám energie, voda a odpady, kde vlastně instalací tepelného čerpadla na odpadní vodě, nebo konec konců i na pitné vodě, nebo na rozvodech pitné vody, ale na odpadní vodě můžeme zásobovat větší aglomerace. My máme konkrétní malé příklady, například v Praze V-Tower a ještě další budovy. Využíváme toho odpadního tepla jak pro chlazení, tak pro vytápění a chceme to převést do daleko větších měřítek. Ale nezastavujeme se tady a dneska v podstatě Veolia pracuje s jedním startupem, který je schopen vlastně na bázi principu tepelného čerpadla dokonce vyrábět páru. To je strašně důležité, protože některé, ať už technologické provozy, nebo konec konců nemocniční provozy, nebo jiné provozy vyžadují páru a doposud nebyla cesta jiná, než to vyrábět z plynu nebo z elektriky. A pak, když by tepelné čerpadlo toto bylo schopno zvládnout, tak zase výrazně snižujeme tu uhlíkovou zátěž. Další energie, které máme v hledáčku, tak je to samozřejmě geotermální energie. My tady v České republice víme, že na severu Čech jsou možnosti, jak využívat geotermální energii. My v současné době to se snažíme aplikovat. Veolia obdobnou technologii využívá na jednom předměstí Paříže, Saclay, kde výjimečná geologická podložní situace umožňuje čerpat geotermální teplo pouze z hloubky 700 metrů, ale samozřejmě se bavíme i o větších hloubkách, protože v standardních geologických podmínkách pro využití geotermální energie se musí vrtat tak 2,5 až 3 kilometry. Momentálně v Poznani řešíme vrty ve spolupráci s jednou dánskou firmou a tady se říká, že ta kapacita by měla stoupnout až ke 100 MW. Takže to už nejsou prostě malé objemy. Naprostou samozřejmostí v těch konkrétních věcech je u nás využívat odpadní teplo z průmyslu. Samozřejmě tam je otázka, aby ten průmysl taky přežil, protože to potřebujeme z dlouhodobého hlediska zachovat, takže i na tom bychom měli mít společně zájem, aby ten průmysl, kromě toho, že produkuje to, co má, tak ještě se ekologizoval a mohli jsme využít třeba toho odpadního tepla. A už mluvím dlouho, ale ještě řeknu jednu věc. Jednoznačně se soustředíme na úspory a když vemu ten energetický cyklus, tak je to úspora od výroby přes distribuci až k tomu konečnému použití, protože my vyznáváme jednoznačně přístup cirkulární ekonomiky a ten nám podle základního principu říká, nejlepší je věc nevyrobit. Tím pádem ušetříme životní prostředí, ušetříme prostředky a funguje to. Takže takhle působíme a chceme pokračovat i dál pro tu druhou fázi dekarbonizace, která bude navazovat na odchod od uhlí.
Ty jsi zmínil teda několik těch zdrojů, ale vynechal si, a já jsem čekala, jestli zmíníš vodík. Vodík. Tak, vodík zase pro mě to v prvé řadě není zázračné řešení. Slyšeli jsme o určitých megalomanských plánech, kdy celá Sahara se pokryje fotovoltaickými panely, vyrobí se elektřina, ta se převede někam do Španělska, tam vzniknou ohromné elektrolyzéry, které vyrobí vodík a vodík se páteřní sítí bude rozvádět po celé Evropě. Už jenom tenhle popis toho megalomanství svědčí o tom, že jsme daleko od cirkulární ekonomiky, daleko od lokální cirkulární ekonomiky a tenhle zázrak nebude fungovat. Vodík má určitě, tak jako já jsem mluvil o diverzifikaci, já jsem naprosto přesvědčen, že vodík má své místo v portfoliu těch řešení. Vodík má jednu výhodu, dá se skladovat, sice molekula vodíku má své specifika a není to tak jednoduché, ale dá se určitě skladovat, dá se připravovat, takže vodíková řešení, ať už pro například nákladní dopravu nebo pro aspoň částečnou náhradu zemního plynu pro ty naše třeba plynové turbíny, když řeknu, tak má určitě smysl, ale není to zázračné řešení, je to jedno z řešení, které určitě sledujeme. Já si tady dovolím zmínit, že máme připraven projekt v Severomoravském kraji, kde ve spolupráci se Severomoravským krajem připravujeme výrobu vodíku na bázi využití biomasy jako primárního paliva, protože tady odbočím rychle, v mnoha případech slýcháme, že vodík je palivovým řešením. Vodík není palivovým řešením, protože vodík musíme nejprve vyrobit. Takže základní palivo je někde jinde, v tomto případě biomasa, vyrobíme kogeneračně teplo a elektřinu a z té přebytečné elektřiny vyrobíme vodík a ten lokálně využijeme pro jaksi potřeby dopravy, ať už třeba v Ostravě pro vodíkové autobusy, anebo pro lokální železniční trať tam, kde nejde elektrifikovat. Takže vodík dává smysl, určitě je to jedna součást skládačky, ale zase opakuji, pro mě to není celosvětové zázračné řešení. Ještě jsem ti do toho chtěla skočit a pak jsem na to zapomněla, když jsem mluvil o udržitelné biomase. Co je to udržitelná biomasa? Velmi dobrá otázka. Pakliže instalujeme zařízení, které má využívat biomasu, tak musíme vědět, že ta biomasa bude dostupná minimálně po dobu 15 až 20 let a měla by být dostupná v perimetru cca 100 km od toho zdroje. To je ta udržitelná biomasa. Protože dopravovat biomasu přes půl zeměkoule, respektive dám příklad zase z Dánska, v Kodani odešli od uhlí, zavřeli rychle uhelný zdroj a první, co je napadlo, možná to trošku parafrázu a omlouvám se inženýrům a strategům v Kodani, ale ti řekli, půjdeme na biomasu. Katko, víš, kolik spotřebuje ročně ta biomasová teplárna dneska biomasy? Netuším. 1 000 000 tun ročně. Už jenom samo o sobě, že tam denně přijíždí asi 25 kamionů, které v současné době nejsou na vodík a jsou dieselové, tak ta kvantita musí ho každého ohromit. A když se zeptáte, dobře, tak to tady vykácíte lesy okolo a kde to budete brát? No oni vám celkem bezostyšně přiznají, že když to kalkulovali, tak mají uzavřený kontrakty na biomasu na 2 roky a pak to budou řešit. To mi přijde krátkozraké a prostě takhle Veolia nesmí a nechce postupovat, takže ta naše řešení jsou opravdu dlouhodobá a musíme je mít rozmyšlena. To, že si zatleskali, jak rychle odešli od uhlí, je super, okamžitě se snížila stopa CO2. Super, a teď je otázka, jak s tím dál a není to jenom otázka vynaložených prostředků. A tady se vracím k tomu, ptala se mě v jeden moment, jestli se to vždy musí vyplatit firmám, tak já říkám, dneska firmy musí mít kapitál pro to, aby šly věci dopředu. Je celkem logické, že by na to měli mít nějaký zisk, aby ten kapitál zajistili, ale musíme to udělat a ne vždy jsou všechna řešení jednoznačně z krátkodobého hlediska ekonomicky efektivní. Do toho musíme jít, ale z dlouhodobého hlediska to musí fungovat. Musí to fungovat věcně, musí to fungovat technicky a musí to zajišťovat tu environmentální stabilitu.
Takže to jsou ty udržitelné řešení a v odpověď na tvoji otázku, co to je udržitelná biomasa, tak je to biomasa, která je v omezeném měřítku, lokálně a dlouhodobě dostupná. Já se tě nebudu ptát, Pavle, jestli ti tvoje práce dává smysl, protože je to evidentní. Tak já ti přeju, ať ti dává smysl dál. A přinesla jsem ti takový vánoční dárek, udržitelný dárek, protože jsem rozstříhala a slepila starý kalendář. A tady máš ode mě vánoční hvězdu. Co bychom popřáli posluchačům k Vánocům? Já moc děkuju a tohle je přesně to, co mi dává smysl. Za prvé si moc vážím toho, že to je ručně vyrobené, takže si do toho dala nějaký kousek sebe. Bylo to neuvěřitelně uklidňující. Doporučuju v tomhle vánočním schonu se na půl hodiny sednout a vystřihovat si. Já nejsem moc manuálně zručný, tak nevím, jestli by mě to uklidňovalo nebo rozčilovalo, ale u lidí, kteří k tomu mají vlohy, tak je to určitě fajn. Já chci jenom říct, že co bychom popřáli jiným lidem. Na jednu stranu i těm aktivistům, prosím vás, nebuďte strašně nervózní, že se zítra nenadechnete. Ta planeta ještě něco vydrží, samozřejmě musíme jednoznačně akcelerovat naše opatření a naše aktivity k tomu, aby se snížila uhlíková stopa a můžeme k tomu přispět dennodenně. Rozmyslete si prosím, jak obdarovat své blízké. Kolik těch dárků potřebují, jestli ta kvantita převáží to. Já si tohle z toho budu velmi vážit a myslím si, že prostě není potřeba, abych dostal velký dár nebo abych jich dostal 10. Tohle to stačí. Když už potom ty dary budou, tak vždycky si vzpomenu, co následuje po Štědrým večeru u kontejneru. Prosím vás, třiďte, snažte se i co nejméně obalovat. Vím, že udělá radost dárek, který je krásně zabalený se spoustou mašliček a tak dále, ale mysleme v těch našich konáních na životní prostředí a když to takhle budeme dělat s mírou a racionálně, tak se nám to všem určitě vyplatí. Takže všem krásné Vánoce a příjemný nový rok, tak, aby jsme dále v té ekologii společně našli více porozumění a posunuli se. Krásné Vánoce. A nelejte olej z kapra do odpadu. Výborný závěr.